Vítám vás jménem Společenství Zulky a Univerzity Bytí. Už si čtu vaše dotazy a opět se pokusím na ně odpovídat. Je pravdou, že vývoj bytosti v nevtěleném stavu je snažší, a pokud ano, čím je to dáno, ovlivněno? No, trochu ano, protože v té nevtělené části některé věci, které vás někdy tísní, nejsou tak výrazné, tedy nevím, jak je to s nemocností v nevtělené části, jestli vás bolí ty kolena a kyčle stejně jako tady, v těch hmotných tělech, ale rozhodně, jak si ta nevázanost na zakotvené tělo v tom času a prostoru je jistou výhodou a jednak se můžete pohybovat volněji, pokud můžete, protože nic není pravdou jednou. Vždycky nacházíme v každém stavu ty meze. A tak stejně jako někdo je přivázán ke svému třeba životnímu místu a chtěl by možná pryč, ale ještě nemůže, nebo je v nějakém jiném místě, tak jiný je i hned po odchodu z těla svobodný a může tedy rozvíjet ten svůj život zase úplně jinak. Takže nevím. No, pro ty snažší je snažší a pro ty druhé je snažší, ale v karmě. Tak vzpomeňte na třeba náš domov. To jste viděli mnozí a ten Chico Xavier je poměrně velmi dobrý zdroj. Necelý měsíc po svém zvolení se o rozruch postaral šéf indického státu. Během svého oficiálního prohlášení totiž sdělil, že internet Indové znali již v době před tisícem let, před letopočtem. Spíše úsměvná příhoda má i svou stěnou stránku. Poslední dobou totiž podobné výroky ze strany indických vládních představitelů přibývají, píše BBC. Podobné výjevy z chrámových reliefů zřejmě mnohé přesvědčily o přítomnosti moderních technologií. Zde je vyobrazen Krišna. No a ten Krišna má v ruce jakýsi nástroj, z kterého šlehá něco jako blesky a tak dále. Tedy toho, ten vozataj a Krišna, co ten? No, ten se veze. No, takže přesto, že jsem strávil v Indii poměrně již dlouhý čas za ta léta, se necítím být ještě takovým odborníkem, abych to zcela posoudil, ale přesto je to předmět mého zájmu a řekl bych, že v tom komentáři je obsažena i jaksi velmi negativní konotace. A víte v čem? Onen, tedy šéf toho státu, vyjádřil nějaké svoje přesvědčení. A teď čtěme dál. Spíše úsměvná příhoda, čili děláme si z toho legraci, má i svou stinnou stránku. A v čem je ta stinná stránka? Že i jiní indičtí představitelé se vyjadřují v podobném duchu. A mě vadí to slovo stinná stránka. A víte proč? Nemá to tam co dělat, rozumíte? Já můžu napsat, že z mého pohledu, mého poznání, to není pravděpodobné. Mohl by dokonce napsat možná, kdybych byl hodně tvrdý, že je to nesmysl. Že si myslím, že je to nesmysl. A je na tom druhém člověku, aby zase buď to reagoval, nebo nereagoval. A myslím si, že kdybych měl říct svůj osobní názor, tak to zas až tak velký nesmysl nemusí být. Dalo by se říci, že ta společnost procházela vzlety a pády, ale to, co je zvláštní na Indii, je, že byla zachována vždy jakás takás kontinuita. Měnily se velmi i styly společenské, styly vládnutí, velmi. A to, co bylo možné v určité dynastii, by dneska indická společnost absolutně neskousla, také když to pozorují třeba v těch muzeích, tak je to dáno tak jako trochu decentně stranou. Když se dívám na výzdobu
chrámů, i tam vidím vlastně odlesky těch minulých dob. A ty doby byly jiné než dnešní. A teď k té technice. Víte, vyslovit názor se dá snadno, ale jedno se traduje. Indové před tisíci lety, speciálně v oblasti metalurgie, byli daleko dál než my. Čistota kovů, které byli schopni vytvořit, je ještě dnes těžko nebo nedosažitelná. Slitiny, které tvořili, dnes nejsou zcela běžné, ne-li nedosažitelné. Jejich písemné zmínky o technice, kterou měli, ať už jsou to ty šípy hromové, ať už jsou to vimany, či co dalšího, bychom neměli brát úplně na lehkou váhu. Je to vlastně historie Šlímanovy Troje. Je zajímavé, že se to opakuje, co si v člověku to je. Víte, i když jste přesvědčeni, že je to nesmysl, tak byste měli zachovat jistou míru ostražitosti. Tedy myslím si, že žádný vědec se nesmí vyjádřit s absolutním jaksi váhou. Jinak kolikrát už bylo prohlášeno, na to jsou sepsané knížky, že něco nemůže být. Kolikrát již všichni věděli, jak to je. A kolikrát to bylo za pár let jinak, anebo úplně jinak. Čili úplně bych nepodceňoval indickou kulturu. Její historie prý podle nich sahá 300 tisíc let zpět. V tom je naprosto unikátní. Podívejte třeba na atlantskou kulturu, nebo jiné kultury, Babylon, nebo Suméry, další. Tak tam docházelo k rozvoji, byl tam vrchol, a pak strmý nebo nestrmý pád, a kultura zaniká. V tom lepším případě po ní zůstává pár šutrů, poházených v poušti a možná také písemné zmínky. V době, kdy se tu proháněli mamuti, Indové prováděli zápisy, měli písmo, víte? To písmo se datuje mezi 20 až 50 tisíci lety zpět. Takže možná i dnes to není nepodobné. Možná, že my tu máme ty mamuty a že to, co se hodláme komentovat ve svém klapotu sanic, je reálnější, než si myslíme. Člověk má zvláštní druh vytěsňování paměti a zpracování informace. To je zvláštní lidská vlastnost. I když třeba získáte informaci, která již je poměrně ověřena, tak zaprvé část lidí ji vůbec nebere na vědomí, protože ji odmítne, ač je z jakkoliv důvěryhodného zdroje. Další část lidí ji sice registruje, ale dále s ní nepočítá, jako by nebyla. Vy máte mnoho dnes dobrých důvodů se domnívat, že poznání přírodních sil, technických a technologických prostředků nás zemšťanů je poměrně primitivní. Protože každý z těch objektů na obrazovce vojenského radaru, který se oběhuje a je vizuálně potvrzen a pohybuje se rychlostí 20 000 km v hodině, staví zcela na hlavu naši dosavadní fyziku, aerodynamiku a jiné obory. Na těch radarech ty záznamy jsou, existují a jsou nespochybnitelné a důvěryhodné instituce, jako jsou státy, tyto informace uvolnily. Britové před několika lety celý svůj výzkum těchto věcí. Belgičané promluvili, další také, stále více států.
Takže vy tu máte zprávy, které jsou poměrně důvěryhodné o nějakém pozorování, ale jakoby nebyly. Vidíte? V žádném vyjádření, které se týká mechaniky letu, se nedozvíte, že jsme pozorovali případy, kdy nějaký hmotný předmět se pohyboval těmito rychlostmi a my nevíme proč a jak a zejména také manévroval v ostrých úhlech, kde přetížení by znamenalo možná 100 000 g, tedy absolutní destrukci stroje i posádky. Čili to ukazuje na jinou věc. Ještě něco jsme nepochopili z fyziky. Je tu nějaký prostě problém, který jsme ještě ani nezaregistrovali. A teď, když se podíváte na popisy staroindických letajících strojů, tak ať jsou jakkoliv pro nás málo pochopitelné, je to jiná doba. Tak to, co popisují o možnostech letu těchto strojů, se velmi přibližuje tomu, co pozorujeme dnes na obloze. A to je dost silný důvod se o to začít zajímat. Protože lidé ve svých eposech a bájích až nějak příliš často mluví o možnosti létat v zemské atmosféře či dokonce mimo ní určitým způsobem. No, na následek je hezké, že tak jako vždycky se chceme zavděčit tomu obecnému názoru, že jak to je. A někdy to zabetonuje možnost dalšího myšlení. Protože já nemohu tvrdit, že ty many létaly, žádný jsem nechytil. A UFO jsem teda s prominutím, to jo, to jsem měl nějaké zkušenosti, ale s tím Vimany prý jsem je řídil, tady říkali jasnovidci, no tak kdo ví. No. Oni toho říkali už, vidíte, že jsem byl v Atlantidě tady na tu mísu, tady, kde je, nevím, někde tady je, a že už to bylo v Atlantidě známo jako nástroj. No, tak to všechno může být a nemusí být pravda, vidíte. Ale ta předběžná opatrnost a hledání jaksi drobných opěrných bodů v informaci je důležitá. Protože založit svůj názor na tom, že něco není možné teď, je s prominutím hloupost. Protože vy nikdy nevíte, co je možné, dokud to neobjevíte a zase nevíte, co je možné, protože objevíte jenom podsud a pak se jde dál. Takže nějak tak. Takže mě na tom dost uráží ten komentář toho serveru. Co je na tom za stěnou stránku, když nějaký jiný int prohlásí, že něco? Ona to může být pravda a nemusí. Vy ji můžete přijmout a nemusíte. Pro Boha, proč byste ji přijímali, když si budete myslet, že je to nesmysl? A na druhou stranu, on na to má právo přece. A dokonce se možná někdy ukáže, že měl i pravdu. To je potom mazec. Víte, co se dělá v těchto chvílích, když se objeví něco zásadně doposud popíraného? Všichni se rychle naučí těch pár vět, které popisují daný jev. Začnou se tvářit, že oni už. Rychle se zapomene na to odmítání, na to vysmívání a na všechny ty další věci. Zakazování. A najednou všichni to berou, jako že to je normální. Klasický příklad z našeho nedávného historického období je třeba právě ten Einstein. Teorie relativity je naprosto zásadní zásah do chápání kauzality, časoprostoru a tak dále. A v jeho době mu nerozumí nikdo. A tak s úctou k jeho jménu, někteří dělají, že tomu rozumí, ale nepoužívají to v podstatě. A trvá hezkých dalších pár let, než ta nejstřešnější fyzikální odborná veřejnost se s tím, jak si dokáže zžít a začne to vnímat. Později přicházejí důkazy relativity a najednou všichni o tom mluví. Že v té první fázi to většina popírala, no to už jakoby nebylo. Čili to, co tady chybí, je odpovědnost k vlastním postojům.
Protože když něco tvrdíte v té negaci, tak to má stejnou odpovědnost, jako když něco tvrdíte v tom pozitivním smyslu. Takže tak. No. Já můžu být v těch letajících talířích poněkud adresnější, protože mám osobní zkušenosti. Tedy míra mého nevím je o něco menší, než kdybych se o těchto věcech dozvídal jen z nějakých veřejných zdrojů. Pravděpodobně se blíží doba, kdy budete konfrontováni zástupci života z jiných částí vesmíru. Ta doba není zas tak blízká, ale z hlediska historického je velmi blízká, čili v tomto století velmi jistě. Tedy velmi jistě, co je na světě jisté, vidíte. Záleží také na dalším vývoji. No a jestliže ta věc bude vedena přirozenou cestou, tak to bude další jakoby krok na cestě rozvoje toho člověčenstva, protože to zásadně přenastaví jeho osobní věm jako sebe, přenastaví to jeho věm ve všech oborech, od vědy až po náboženství a filozofii. A to, co to přinese v tom dobru, se lze jen dohadovat. Ale je to logický další krok tohoto vývoje. Své tvrzení, že v Indii znal internet už stovky let před naším letopočtem, opřel o pasáž ve starověkém eposu Mahabharata a konkrétně postavy slepého Sanjayi, Vozataje a rádce mocného krále Dhartarashutry. Indie používá internet už věky. V Mahabharátě slepý Sanjaya popisuje Dhartarashovi, promiňte mi, co se odehrává na vzdáleném bitevním poli. To mohlo díky technologiím z internetu, prohlásil guvernér. Je to trochu zkratka. On to mohl znát i jinak. Existuje i, vždycky máte duální podobu. Je tedy internet a je taky něco jako duchovní část. A ta duchovní část je dokonce ještě lepší než ten internet. Má proti němu jisté výhody. No tak v tom měřítku vesmírném je nejzásadnější výhoda, že přenos informace tímto způsobem se neopožďuje v čase. Čili jakmile informace je vyslána, je přijata kdekoliv ve všech vesmírech i hned, okamžitě. Když letěli na měsíc, tak jedna z výprav měla za úkol ověřovat tento jev. A hledalo se zpoždění informace, která byla vysílána telepatickým vysílačem a přijímačem na stanici. Tenkrát se prý zjistilo, že žádný pozorovatelný úsek zpoždění tam nebyl. Kdo ví, já u toho nebyl. V našem zemském rozměru to není asi příliš důležité, vidíte, jestli dostanete informaci za nanosekundu nebo za vteřinu. A tak jak si ten závěr o internetu je poněkud odvážný. Velmi rád bych slyšel od toho autora toho výroku důvody, proč se domnívá, že to byla zrovna digitální technologie přenosu dat. No, to je zase jeho odpovědnost. Já nejsem příznivcem onoho indického vládce současného, který co si prohlásí. Mě jenom trochu irituje způsob práce s hodnocením informace. No, vidíte, tady píšou. Pro úplnost dodejme, že v eposu je Sanjaya obražen božským zrakem, který ostatní nazývají Gita, Sanjayův dar. Podle střízlivého výkladu má postava slepého Vozataje prezentovat intuitivní vědění, které vzniká na základě dlouhodobého duchovního cvičení. No a proč ne? Přece. Musíme to ale dokázat. Aby jsme to dokázali, museli bychom se přiblížit technikám té doby. A nebo vytvořit nové. Víte, co je nejdůležitější ve vědě a jinde?
vědět, že to má řešení. To je strašná pomoc. Protože když nevíte, že to má řešení, tak je to nesmírně obtížnější. Když víte, že to má řešení, že už to někdo dokázal, tak je to pro vás veliká posila. Můžete si říct, no tak když to dokázal on, no tak to přeci může dokázat i někdo další. My všichni jsme rovni. Jistě různé nadání, ale tak to je. Takže to je můj komentář k tomuto případu. A no, kdybyste psali trochu. 33. jsme nahoře Říp. Aha, já už vím. No ještě s tím chvilku počkáme, ano. Názor na to, jak tuto situaci brát z duchovního pohledu filozofie bytí, no tak to musíte sám, ale řeknu, že tedy se pokusím k tomu říct pár slov. Jsem vdána 23 let, začínám mít dost zdravotní problémy, jsem vyčerpaná psychicky, fyzicky a i finančně. Ráno, když vstávám do práce, jsem unavená i bolavá. Práci mám dost náročnou, ale tam přijedu a jsem na tom lépe. Minulý týden jsem byla tak vyčerpaná, že jsem nespala doma, abych si odpočinula. Naše životy jsou čím dál diametrálně odlišné. On preferuje hospodu, kamarády, kouření a začal si půjčovat peníze, ani nevím na co. Když se zeptám, je hádka a nemám do toho šťourat. Dost se bojím, kdyby cokoliv se třeba s ním stalo, tak nevím, jak bych to finančně udělal. Ale má i dobré vlastnosti, přesto všechno ho mám ráda. Má nějaký problém, jen nevím jaký. Nevím, jak dlouho to především zdravotně zvládnu. Bohužel děti převzali jeho vzor a také zneužívají mé dobroty. V palmových listech mám, že se rozejdeme, ale až za 2 roky. Již 3x jsem odešla, ale pokaždé se vrátila na jeho naléhání. Že vše bude jinak a také pro děti jsem to udělala, i když jsou již dospělí. A mé otázky zní. I přesto vše mám setrvat v tomto vztahu a říct si, že je to můj úkol přijmout to se vším, všudy. Jsem v této rodině a s tímto partnerem, jelikož je to karma za můj minulý život, sklonit hlavu a přijmout tu situaci. A uvědomit si, že lidé duchovní přece mají mít lásku ke všem a brát je i s jejich chybami. Nebo smím odejít, jelikož jsem už udělala vše, co bylo možné a musím chránit sebe. A tím, že už natrvalo odejdu, všem dám možnost si uvědomit jejich chování ke mně. Hlavně, aby děti si včas uvědomili, že tento vzor nemají použít v jejich manželství. No, to je velmi těžké, protože samozřejmě vztah je podmíněn nějakou historií, vy se v něčem velmi podobáte s tím mužem, máte i společné některé negativní zkušenosti, ale to už bylo dávno, to je mnoho životů zpátky a jen se to jaksi narovnává. Je tam jaksi zkušenost, která u vás byla zkušeností jaksi filozoficko-církevní, ale u něj zase je tam výrazný prvek, to byste neřekla, určitého charakteru. Ale ten charakter se bohužel někdy projeví různě. On ve své podstatě by si měl také trochu vyčítat, ale nemá dost síly. A tak podléhá tomu zvyku, návyku životnímu. No a neznám i druhou stranu, protože jaksi ten vztah není nikdy o jednom a vždycky jsou to dva. Faktem zůstává, že jste, jestli tu situaci máte dobře odpozorovánu, ve velkém ohrožení. To ohrožení spočívá v tom, že ten partner, pokud nadělá dluhy, tak vy jste odpovědná za tyto dluhy jako manželka a budete je muset splácet. Někteří partneři udělají tak velké dluhy, že strhnou vlastně do neštěstí celou rodinu. Ta rodina přichází o všechno, co má. No a co dál, vidíte. Na druhou stranu, když třeba dojde k tomu rozchodu,
tak v určitých situacích je partner vám zajistit životní prostředky, což pro mnoho těch partnerů je velmi iritující, vidíte, které odpovídají nebo se postarat o tu ženu, pokud dojde k nějaké kalamitní situaci a ona ztratí prostředky, tak ten i bývalý manžel je povinen, je to tak, se o tu ženu postarat. Čili ten vztah zůstává svým způsobem. No a teď co dál? Vy se musíte rozhodnout sama. A já nebudu do tohoto řešení vstupovat. Co tady hraje? Samozřejmě hraje poškození druhých, teda dětí. Ty už jsou ale dospělé. Čili tady to není případ, že máte nezletilé děti a ta rodina je závislá a tím rozchodem by ty děti byly těžce poškozeny. Tak tohle to už neplatí. Možná tedy, že jsou i nějaké cesty na půl. Tedy možná se nedat odbít a s tím partnerem si nastavit pravidla. Vy nemáte právo mu říkat, jestli má chodit nebo nemá chodit do hospody, jestli má pít nebo nemá pít, a možná jste vegetarián, tak jestli má nebo nemá, jak si jíst maso. To je jeho osobní věc a vy to musíte respektovat. Co se týká tedy toho, o čem s ním máte mluvit, tak to je vlastně jaksi ten mechanismus, a já si uvědomuji, že to je velmi těžké, lidé často lžou, a to velmi zdařile a dlouhodobě, vytvářejí pocit, že je všechno v pořádku, no a ono není. Toho muže jste dostala vcelku zákonitě, protože ten osudový vztah je tam krásně vidět a tedy, jak si to manželství samozřejmě nevzniklo náhodou. Je ale také pravdou, že každá věc má svoje hranice. A pokud mě došlo k vážným prostě stavům toho ohrožení, no tak potom už není jiné cesty. Čili ten manžel vám sliboval, když jste odešla, už píšete dvakrát nebo třikrát. A tedy zřejmě jste netrvala dost důsledně a nevytěžila z té situace, kdy teda, té nové situace, kdy odcházíte a ten manžel prostě to nějak vnímá, tak jste nevytěžila tu reálnou podobu. Čili on by vám musel tedy skutečně poctivě otevřít své věci, to jsou vaše společné věci, čili v žádném případě to není jeho osobní věc, jeho finanční stav. Právě proto, že vy jste součástí těch jistin. To znamená, že když se to nepovede a stane se katastrofa, tak to budete vy, kdo s tím bude trpět, a tím pádem máte rovněž právo detailně znát tuto podobu, ať je jakákoliv. No, čili je to těžké. Také ve hře jsou další souvislosti. Všichni známe ty případy, kdy třeba dítě nadělá těžké dluhy a pak vtrhne fendák k rodičům a chce jim všechno zabavit, protože to dítě bydlí u nich. A tak dále, a tak dále. To platí i pro ty časy porozvodové, kdy vlastně záleží na každé maličkosti. A to vám lépe poradí právník než já, protože nejsem právníkem. No. Takže asi si udělat rozumnou úvahu, co z toho, co se vám nelíbí, vás ohrožuje více, co z toho náleží do svobody toho muže. A ta svoboda ani s tou hospodou není nekonečná, vidíte. Pokud ten muž ty prostředky, které má mít rodina ke svému provozu, významnou měrou zlikviduje, pak už je to zase i vaše věc. A do jaké míry to připustíte, je zase vaše rozhodnutí svobodné. No. Neplatí, že by se muselo udržet manželství za každou cenu. Ale platí, že se má napřed dlouho vážit a přemýšlet a hodnotit, než se udělají nevratné kroky. Ty nevratné kroky většinou skončí jaksi poškozením obou, anebo někdy také významným poškozením jednoho z těch manželů. Protože když je ten druhý šikovný, vidíte, tak si to zařídí. A vy jako žena, anebo jako muž, nedostanete nic. Skončíte, kolik tady kolem nás chodí bezdomovců. A tak si s někým občas promluvte, jak začala jejich strmý pád společenský.
Byl to právě často třeba rozvod, kdy ta šikovná žena nebo šikovný muž vlastně toho druhého totálně ožebračil. On třeba v té době ztrácí práci, ztrácí prostředky, tedy schopnost si platit ubytování, a zanedlouho ho potkáte tady s ruksáčkem, jak tady chodí kolem. Samozřejmě to nejsou jen tyto případy, je jich mnoho jiných, ale prostě toto je jeden z nich. Čili snažte se tu věc, tedy, já si to ještě přečtu, ale... No. S tím šťouráním a s tou hádkou. Možná, že právě v tom čase toho rozchodu, kdy jste odešla, byla nejlepší příležitost pro to šťourání, rozumíte? A pro tu nehádku. Protože on vás žádal, abyste se vrátila. Je to tak. A jestliže vás žádá, abyste se vrátila, tak ta jeho postavení je o mnoho horší než vaše. A z toho tituly váhy těch zájmů, těch dvou, rozhodně byste měla mít naději snáze od něj získat ty informace. Děkuju za zprávu. Tak, zase to nemám číst. Mám už delší dobu bezlepkovou dietu. Mám občas chuť na celozrnné pečivo. Mohlo už občas jíst? No to já nemůžu říct. To musí říct lékař, anebo vaše zkušenost. Když se zeptejte lékaře, jestli můžete zkusit tu zkoušku a jak. A ono vám těličko samo řekne, jestli můžete. No, tak aby to nebylo moc, tak musíte opatrně. Někdy vám to děličko mohl říct dost důrazně, že ještě ne. Tyto nepřiměřené reakce na potraviny jsou samozřejmě spojeny s imunitním systémem, s dalšími, a není vyloučeno, že se časem upraví. Ale jaksi jenom proto, že se to tak někdy stane, na to sázet, to musíte opatrně. Ve Francii je v současné době ve školství zákonem potvrzena jednotná strava. Všichni žáci se stravují vegetariánsky. Cože? To snad ne. Ve Francii je v současné době, je to z internetu dotaz, ve školství zákonem potvrzena jednotná strava. Všichni žáci se stravují vegetariánsky. Francouzská vláda k tomuto kroku přistoupila z důvodu požadavků nově příchozích na různé typy stravy. Proto, aby nemuseli vyvařovat tak to jo, několik druhů obědů, zvolili vegetariánské jídlo, které je neutrální vůči všem typům stravování. Co nám to zase říká? Říká to o tom, jak ta společnost je citlivá k požadavkům jednotlivých lidí. Kdybyste u nás znesli tento požadavek, tak jak pak by to dopadlo? Co říkáte? V rámci demokracie. Dostali byste párek a další. Tady tedy v rámci těch slabších, no i když ono, víte, už to tak docela není. Máte v řadě míst už 50% zastoupení té muslimské menšiny většiny. Řada z nich jsou vegetariáni nebo jinak. Takže, jak to říkal pan prezident, smrt vegetariánů. On je úžasný, protože má velký smysl pro humor. Takže, je to pozoruhodný posun, který dost dobře z pohledu České republiky nechápu. A z pohledu mého je to zajímavé, protože od této chvíle se můžu stravovat v kterékoliv francouzské škole bez jakýchkoliv potíží. No. Kosmická sonda NASA odhalila tři díry, které se během uplynulého týdne objevily na Slunci. Díry na Slunci nejčastěji vznikají během slunečního minima. Očekává se, že nastane v letech 19 až 20. Jedná se o období nejnižší aktivity v 11-letém slunečním cyklu. V období jejich aktivity jsou zdrojem silného slunečního větru, který teď bombarduje Zemi. Chrlí nabité částice, které mohou ovlivnit fungování elektronických přístrojů na Zemi. Pocítit to mohou i migrující zvířata,
Díky slunečnímu větru na Zemi bude možné vidět polární záření mnohem jižněji, než je obvyklé. Říkám si, do jaké míry budou ovlivňovat psychiku všech bytostí a nemají vliv na současné válečné běsnění? No jistě ano, protože stavy, kdy dochází k podobným erupcím a přílivům částic, se až nápadně často kryjí z vlastně iniciací těch nejslabších jedinců, kteří jakoby podléhají tomuto vlivu. Ale to není všechno, protože tyto anomální nebo normální stavy také působí na magnetické pole Země, které se chová velmi zvláštním způsobem, tedy způsobem, který nebyl doposud vnímán jako možný a který by ukazoval, že jsme velmi pravděpodobně právě před možným přepolováním magnetického pole Země. Samotné tekuté kovové jádro osciluje v oblasti magnetismu poměrně nevídaným způsobem. A samozřejmě tedy, že tyto úkazy, pokud budou ještě silnější, můžou ohrozit jaksi nejenom přenosy elektrických soustav, ale můžou ohrozit i fungování přístrojů, protože jak jsme snižovali architekturu na stále menší a menší čísla v procesorech a jinde, tak tím se tyto obory stávaly zároveň také náchylnější k průniku těchto částic, které dneska už jsme na vlastně atomární úrovni v podstatě a ta částice může zásadně poškodit dané vedení spoji. No, takže uvidíme, nebudem se bát. Až bude polární záře, tak se ještě pořád můžeme dívat, protože tu je, řekněme, 20-násobné zvýšení toku těch částic. A až to bude ještě víc, tak se někam schovejte. Protože při ještě vyšších hodnotách by později, to není záležitost dneška, ale třeba toho přepolování, tak tam potom by to bylo velmi aktuální. To magnetické pole se bude několik dní stabilizovat. A v této době by mohl způsobit proud těchto vysokoenergetických částic, které by jinak to magnetické pole odchýlilo a nepropustilo, mohlo by tedy dojít i k poškození vašeho zdraví. Takže koukejte, dokud to jde, a pokud by to bylo hodně silné, tak zase nekoukejte, abyste mohli potom koukat, víte, třeba. Jinak ten proces těch změn trvá už staletí v podstatě a jen se, jakoby zdá se, jakoby urychluje. Říkal jste, že existuje mnoho lásek, je skloňováno na všech pádech. Je pravda, že je to nejtemnější, že i to nejtemnější učení vlastně operuje s výrazem láska a to lásce k temným myšlenkám a k temným bytostem. No tak jasně, k čemu se profilujete, co posilujete, no tak to je předmětem vašeho zájmu. Jestli budeme chápat lásku jako zájem, no tak trochu by to tak mohlo být, ale nemoc. Takže je to vědomá láska jedním směrem. Když půjdu dál, napadl mě příměr z běžného života. Je matka, která má víc potomků, jedno toho vyloženě škodícího a zlého miluje a ostatní své potomky nenávidí. Jde to tak daleko, že matce začíná být jeho chování vzorem a začne být taktéž jaksi vytvářející zlo. Je to srovnání na místě? Někdy ano, jistě. Někdy se to stává. Za svůj život jsem v těch nepřeberných množstvích osudů, které se mě dotkly, viděl nejednou, že matka vlastně naprosto nepochopitelně preferuje potomka, který jen škodí, dokonce i jí, ničí její životní jistoty, je zdrojem neštěstí pro rodinu, ale i pro ostatní třeba sourozence. A ta matka jakoby byla slepá. No to je osud, to jsou ty minuloživotné vazby. Ta matka prostě to nechce vidět. A v takových chvílích vám nezbývá, než mnohdy z tohoto prostě odejít. Neřešit to. Tak ji musíte nechat, ať si žije svůj osud. Viděl jsem sourozence, kteří opustili to, nač měli nárok, své domy, polnosti,
nebo jiné věci. Protože ty matky prostě, a to bylo i dřív třeba ve statcích, vzpomínáte, když byl takovej grunt, no tak prvorozený měl nárok, a taky ne vždycky. A byly z toho ty rodinné ságy, no, nic nového. Takže láska může být slepá, může být geniální, může být sobecká, altruistická, jakou si vzpomenete. V tom případě, pokud lásku budeme vnímat jako tedy navázání se zájem. Ve skutečnosti ale je jen jedna láska, ke které směřujeme a která se vyvíjí, tak, jak se vyvíjeme my, a tak milujeme tak, jak jsme schopni. Dokonce existuje i láska převrácená, čili často se říká, že od lásky k nenávisti je jen krůček. A je to pravda. A tak když vidíte třeba jednání o omezení zbraní, tak je to nejblíže válce. Víte? To je o té lásce. No a tak dále. To jsem řekl hloupost. Co říkáte? No ne docela. Když otevřete nějaký problém, tak otvíráte jeho razanci všemi směry. Vy ho teď řešíte tím dobrým způsobem, jelikož je inicializován ten problém, může se překlapnout snáze, než bez toho předchozího děje. Docela jsem se překvapil, když jsem se dočetl zprávu, že třetina americké mládeže nevěří, že země je kulatá. No, u národa, který vyslal na oběžnou dráhu tolik přístrojů a lidí, je to poměrně kuriózní. Co říkáte? Pravděpodobně je to vliv církve, čili některých sekt, ani ne tak možná katolické, víte, ta už kulatost země přijala, ale je mnoho dalších, víte, kteří to ještě pořád nemají úplně jasné. No, tak věří, nevěří, je to jejich věc. V jejich životech je to příliš neovlivní, víte. Až poletějí do Číny nebo do Evropy, tak si představí, že letí na té desce, až uvidí zakulacenou zemi z té výšky, no tak si řeknou, že je to optický klam a bude to vyřešené, ne? A všichni budou spokojení. Je to stejné jako třeba s pozorováním dějin země. Jsou tu lidé, kteří věří, že je stará jen pár desítek, třeba tisíc let a přitom všechno to, co můžeme pozorovat, a to jsou obory, které sčítají čas, takže třeba ta věda o zemi, mineralogie, glaciologie, velmi významně, máme tady velmi staré úsady, vidíme tady nálezy kosterní a jiné, těch prapředků, jsou tu vrstvy, referenční vrstvy, které nám můžou sloužit jako datující vrstvy. Není jich mnoho, té země se pořád různě převrací, rozumíte? A tak jen v velmi malém rozsahu byly zachovány jakž takž ty vrstvy, jak byly skutečně usazovány. A jelikož příroda je cyklická, tak z toho nádherně odečítat čas. A tak třeba máte místa, kde prostě jsou vidět každý rok ty záplavy, nebo máte ještě delší časové úseky, stejně jako je to v letokruzích stromů. No, tak proč by Američané nevěřili, že Země je kulatá? No, minimálně je to dobré v tom, že nás to může pobavit. A každá zábava je dobrá pro život. U nás taky, dokonce
pan Grigar s ním měl diskuzi, slyšel jsem. Neslyšel jsem tu diskuzi, zajímala by mě. Jsou tady ty skupiny rakisty, u nás se to chytlo taky. U nás taky. A mimochodem za třetí říše existoval výzkum, který se snažil tuto věc dokázat rovněž. No. Mně stačí, když letím tím letadlem a podívám se na to moře, tak to mi stačí, to je na výšce 10 000, 11 000 metrů, zakřivení země je zcela zřetelné, pro mě je to vyřešeno. Že to je placka, že to je optický klam. Ano. No tak říkat to můžou, mají na to právo a moje právo je tomu nevěřit. Měl jsem se podívat do jednoho kostelíka a shodou okolností tam probíhala mše. Dnes tam vyprávěl příběh z Matoušova evangelia o Ježíši, který uzdravil člověka, který byl, myslím, malomocný. Po uzdravení Ježíš kladl na srdce uzdravenému, aby o zázraku nikomu nic neříkal. Uzdravený to slíbil, ale nedodržel. Zpráva se šířila tak rychle, že se oni dozvěděli odpůrci Ježíše a vyhnali jej z Jeruzaléma. Ten musel jít do ústraní a lidé přesto chodili za ním. Kněz na oném vši říkal, že Ježíšova slova byla tak silná, že i když byl mimo město, lidé se ji našli a davy proudili za ním. Docela mě to překvapilo, protože ani slovo o poruše slibu toho uzdraveného, vždyť jeho roznesení zprávy ztížilo misi Ježíše tak, že ji vyhnali z centra, kde měl mít možnost lépe působit. Takže to byl spíše příběh o nedržení slova. Stávalo se něco podobnému i panu Zezulkovi? Zajisté. A například, dlouhá léta jezdil na jednu chaloupku v jedné vesnici a Zezulka, když tam byl, tak nikdo nevěděl, kdo je. A v jiném místě třeba, když se lidé dozvěděli, protože se u nich ubytoval pravidelně na letní byt, tak když se ti místní dozvěděli, kdo to byl, tak se nesmírně rozčílili, protože on jim neřekl, že je schopen je léčit a skutečně užíval toho odpočinku, aniž by kohokoliv odléčil. Lidé se potom na něj hrozně zlobili. V tom prvním případě to bylo úspěšné prakticky 100%. Čili nikdo se nedozvěděl, kdo je, a tak u domu nestály procesí a on si mohl konečně odpočinout a také v tom místě vznikala vlastně většina z těch knížek a děl, které jste mohli později vidět ve vydání té dimenze. Tam vlastně všechny ty své filozofické spisy psal. Na zahradě, v zahradní židli, u stolku, svítilo sluníčko, ptáčci kolem štěbetali a on nořil svůj mysl za hranice našeho světa. No. Bylo to velmi těžké a dokonce i někteří z žáků Zezulky pro své lidství by možná těžko pochopili, jak to bylo možné. Konec konců by to možná nepochopili ani někteří lékaři, protože lékař má ve svém slibu, že prostě musí za každou cenu pomáhat. No jo, ale druhá strana té přísahy říká, že ten nástroj té pomoci musí pomáhat tomu, aby ten nástroj byl zachován, aby se nezničil. Čili to stejně, jako kdyby lékař se rozhodl a vzal buldozer a srovnal ze zemí prostě výrobnu léku. No tak to by přece bylo proti smyslu. Taky ten Zezulka nemohl se podrobit tomu zájmu těch lidí, který byl obrovský, protože kdyby to udělal, no tak by zůstal na světě tak možná půl roku a pak by zemřel. Že on musel pěstovat ten nástroj. V případě biotroniky nástrojem je živý člověk. V tom je to daleko jiné a to často zvláště lékaři nechápou. Nástrojem je živý člověk. V případě farmácie je nástrojem droga. Čili výkon lékaře je vlastně diagnostický a později určit, kterou drogu aplikovat pro daný případ.
Což ho jistě také stojí jisté úsilí, ale není to úsilí z jeho vlastní bytosti. Je to intelektuální úsilí, které se nedá srovnat s tím, když jste sami nástrojem léčby. To je úplně jiné. To souvisí úplně jiným způsobem s vašimi životními silami a s vaším životem. Kdyby to šlo nějak jinak, no bylo by to fajn. Taky bych vám rád předal lístek s posvátným textem, ten byste si 4x přečetli a byli byste zdraví. No ale já to neumím takhle. Čili ten biotronik musí nastoupit, musí se zapojit, a to není jednoduché, a musí se pokusit, což také není jednoduché, ty životní biologické síly užít tak, aby vyrovnávaly, srovnávaly a naplňovaly vaše těla tak, aby se vaše funkce normalizovaly, tedy ani abyste se uzdravovali. Čili toto je vlastně velmi osobní. Takže Zezulka to dělal správně a já se pokouším dělat to taky tak. S větším či menším úspěchem. Také někdy mi lidé vyčítají, že jsem nereagoval. Ale ono to jinak nejde. Pokud mohu, reaguji vždy, pokud je to v mých silách. A pokud ne, no tak už to nejde. Vždycky přijde ten další a další. Já dneska mám o 5 až 10 pacientů více denně, než bych měl mít. Čili míru toho, kam ještě lze zajít, přesahuji výrazně. Teď přijde zase další. A chce, aby se to ještě dál prohloubilo. A to je velmi těžké. Dobrý den, mohu se zeptat, pro jaký typ nemocí bude určena, ale. Přírodní místo, s kterou jste ukázal veřejnosti, mohla by pomoci s poúrazovým stanem? To bude ještě jinak a počkejte si na ten čas. Každá věc se musí rozvinout. A tohle je předčasný dotaz. Ještě potřeba udělat hodně práce, aby ten prostor byl zcela dokončen. A pak také pokračovat uvedeným směrem. Musí to být jako vždy krok za krokem. Musí to být tedy to, co přichází. Musí tu být hmotné naplnění. Musí tu být i zpětná vazba, aby se zachovala vlastně realita. A to vyžaduje poměrně velké úsilí. Posledně jste hovořil o porušení kauzality, kdy foton reaguje na to, co se teprve stane. Nebo o měřící cele, která reaguje na vložený předmět, a to i v případě, kdy už zde není. O jaké pokusy šlo a jaké je vaše vysvětlení? Mohl byste o tom pohovořit více? Šlo o pokusy, které vlastně se velmi dotýkají té oblasti, řekněme, dneska tak módní, která se stává stále známější. A tak co se tady děje? Vezmete tedy částici, tu rozdělíte a necháte oba dva spěry, aby šli svým způsobem. Pak změníte cosi na jedné větvi a ku podivu to i hned reaguje i na druhé větvi. Čili foton, který letí ve směru A, ovlivňuje foton, který letí ve směru B. Například. Jsou to i další případy. Myslím si, že tyto věci jsou dostatečně publikovány, takže se na ně můžete podívat a zajímejte se tedy o to, co dneska se odehrává na úrovni částic. Ale jestliže to se odehrává na úrovni částic, tak to naznačuje, že i ve vyšších stupních hmoty by to mohlo být i stejné nebo podobné. Tito autoři těchto výzkumů mluví o tom, že částice dokonce reaguje na to, co teprve se jí přihodí, tedy s předstihem. Zkuste si to zkontrolovat.
Na YouTube jsem viděl dokument o indickém duchovním svámí, který žil 35 let ve vysokém Himaláji v oblasti, která je v zimním období zcela odříznutá od okolního světa na 6 měsíců a kde je teplota kolem minus 30 až 40 stupňů Celsia. Žije tam téměř nahý, jen s trochou jídla a na nohách má dřeváky s hřebem. Svámí vysvětluje, že samota, klid a pozitivní energie, která v této oblasti jsou, zcela vyváží tvrdé životní podmínky. Těm se nakonec člověk může přizpůsobit. Stačí trochu vytrvalosti, síla rozhodnutí a nějaké cvičení a během 40 dnů je člověk připraven zvládnout i ty nejhorší klimatické podmínky. Člověk může a dokáže cokoliv. Limity si klademe jinými sami. Myšlenkové struktury a bariéry nás svazují velmi pevně. Rozbít je nelehké. To je to, o čem jsem tady mluvil na začátku přednášky. Svámí pochází z bohaté rodiny, jeho matka byla ministryní v jednom indickém státě a on sám studoval na prestižní indické univerzitě, ale v 16 letech se rozhodl, že všeho nechá, odešel od rodiny a začal hledat duchovní mistra, který mu pomohl najít podstatu sebe sama, podstatu všeho bytí. Svého duchovního mistra našel právě v vysokém Himalaji u pramene posvátné Gangy. Ve filmu tak vypadají jiní svatí mužové a mě překvapilo, že v jejich slovech jsem nacházel zcela jasné propojení s filozofií JZ, tedy Josefa Zezulky. Říkám si, jak je to paradoxní. Oni musí za naukou a poznáním vysoko do mrazivých himalajských hor až k čistému pramenu Gangy a my díky vám máme nauku v plné čistotě zde v Čechách na stole, aniž bychom museli kamkoliv chodit a něco dělat. A vůbec si to neuvědomujeme. No, to platilo i pro mě, vidíte, je to zázrak, že potkáte v Praze člověka, který je někým, kdo přesahuje všechny ty duchovní mistry, je někým, k komu se oni obrací, a který vám blízkou řečí může dát tak hluboké stupně poznání, že to prostě nelze slovy vyslovit. Ne, že bych tedy já byl tak... No. Ten muž, o kterém mluvíte, patří mezi skupinu lidí, kteří byli určeni svým osudem k tomu, aby vás ochránili před vlastně jinak prostě jistou zkázou. Vím, že mi nebudete rozumět, já si to plně uvědomuji. Těchto několik lidí, on má bederní roušku jenom a ty dřeváky s hřebem. Víte, proč má ten hřeb? Aby ho nepřepadaly sexuální touhy. A tenhle muž spolu s ostatními svojí prací, kterou vykonává a která je naprosto reálná, vyrovnává miliony jiných, kteří ani neví, co činí, nechápou a on ví. To, že všichni těto bratři mají filozofii, kterou jim nemusím přinášet, oni mají stejnou, víte? A já mám stejnou s nimi, se Zezulkou. To, o čem mluvíte v tom popisu, je takzvané tumo. Je to způsob, kterým převádíte jistý druh sil do teploty. Pak můžete žít nahý při minus 30 stupních, nebo dokonce kdysi z rozmařilosti tam bratři prováděli soutěže. A to už byla rozmařilost. Soutěžili, jak velký kruh sněhu kolem nich při těch minus 20 roztaje. Nebo kdo odpaří rychleji vodu z prostěradla. To už je ale zvěrstvo, víte? Protože každá věc má mít svoje užití ve správný čas. A je naprosto nesmyslné používat tumo, když nemusíte. Máte-li bundu, tak si ji dáte. Teprve když to nejde jinak, tak můžete užít tuma. Ale ani to není zcela jednoduché. Když jste nevyvážení úplně a třeba oslabeni, tak ten proces je daleko obtížnější.
Když jste v plné pohodě životní, máte správné životní podmínky jako duchovní, a pak to bude standardní a všudy přítomné. Každý z vás tuto schopnost má. A traduje se, že vytvořit speciálním cvičením tuto schopnost trvá tak měsíc až dva člověku. A to většině, ale to úplně všem zase taky ne, pozor. Takže je to tumo, které umožňuje, aby lidé žili v podmínkách, které jsou pro ně hodně nepříznivé. A jelikož v těchto stavech duchovních, o kterých tady mluvíme, je nesmírně důležité, aby, protože oni tam jsou proto, že tam není nic živého. To je důležité. Oni nesmí mít kolem sebe žádný vliv. Proto, aby ten příjem byl co nejčistší. Tak musíte nad pásmo ledu a sněhu, kde už nerostou ani rostliny, nebo musíte do hlubokých jeskyní, nebo musíte na poušť, kde potom tu bezvlivovou oblast můžete užít k svým duchovním cvikům. Oni si vybrali tedy Himaláje a zde žijí. Je to vhodné i proto, že každý prostor má jakousi svou genetiku nebo historii. Stejně jako u nás najdete Boha lépe v správném a dobrém chrámu, kde teoreticky lidé nedělají nic jiného, než že se obrací k Bohu a modlí se. Tam přistoupit k té hloubce je mnohem snazší, než na Rušné ulici nebo tamhle v Jatkách. Tady je to dotaženo z důvodu, to jsou jedinci z miliard lidí. A tito lidé našli cestu. Jsou těmi, kteří měli štěstí, že měli chtění, sílu, ale měli také jakoby osudem povoleno. Nestačí jenom chtít. I váš osud musí být správně postaven. Když budete mít velkou zátěž, třeba karmickou, tak nic takového nebude. Budete řešit karmické vztahy a vazby. Čili musí být připraveni na tu cestu a pak musí ta cesta nastat logicky, protože ona musí být doslova. Stejně jako musí být mnoho nevědomých a slepých, tak na té druhé straně v zákonu dvojnosti musí být i ti, kteří vědí a jsou. Smysl té práce je vyšší než cokoliv. Nemohu mít šaty, protože i šaty jsou něčím, co je navíc. A tak nosí většinou jenom tu roušku a jinak nic. Co se týče výživy, to je velmi chudá. A musí přežít v těch nehostinných podmínkách minimálně těch 6 až 7 měsíců. A i tady je několik různých typů toho chování. Někteří přežívají v hlubokých meditacích. Jiní přežívají prakticky beze stravy. Jejich poznání a chápání nás a naší společnosti, to byste se divili. Oni rozumí nám, naší západní společnosti, lépe než my sami. My o tom nevíme nic. A tady vidíte tu sílu ducha. Jak to, že mladík, který odchází v 16 letech ze svého prostředí, mimochodem poměrně prostředí jednoduchého, jak to, že ten člověk má takovou inteligenci a takové poznání, které nemáme ani my, kteří tady žijeme? Jak je to možné? Co je to za děj? Mimochodem, ten chlapec nebo ten muž ví o světě ještě mnohem víc, než jenom o naší kultuře a společnosti. A to všemi směry. Všichni ti, kteří došli do tohoto stupně poznání,
nemůžou mít jiné projevy, protože to ono je jen jedno. Tak se můžou lišit stupněm a hloubkou zapojení, ale nikoli předmětem. Tak totéž, co potkáte v těch Himalajích, potkáte někde dole v Indii, anebo kdekoliv jinde, má-li to být. Jen s tím rozdílem, že ti to naprosto špičkoví duchovní jedinci se věnují již naprosto zcela ve všech ohledech svému životnímu úkolu. Vidíme to třeba na našich cestách. Sem tam potkáme muže, který je na tom dost podobně. Ale není to obrazně řečeno, jaksi ta nejvyšší rovina. Tam ano. Himalaje patří, máte tady centra duchovní, která se střídají po 2000 letech, tedy 6, a pak tu máte centra jiná a je to velký galimatiáš, máte tady stará centra ještě, vidíte, a ta minulá centra a teďka ta budoucí centra, ale jsou tu i centra, která jsou jaksi centry na platonský rok. No a to třeba jsou právě ta himalajská centra. Tato centra nemají svůj život oddělený na 2 nebo 6 tisíc let, ale na celých 24 až 25 tisíc let. No. Vidíme, jak pomalu umírá centrum Himalajích, jak končí jeho vláda a jak se rozpadá. A přesto vidíme ještě mnoho velkých mužů, kteří tam trvají, dnes už ale spíše ve velkých výškách, protože údolí je už víceméně ztraceno. No, tedy údolí. Řekněme, že náhorní prošina. A vidíme, jak se připravuje další dějinný scénář, který začíná právě nyní tím bodnářským rokem 12, kterým skončil platonský rok a začíná nový. Uvidíme, které místo na Zemi bude zvoleno jako to nadřazené hlavní centrum a které bude tím centrem pro dané 6000 letí. Na druhou stranu, jak to bude, nechte se překvapit, protože má-li se co stát, tak vůbec nezáleží na tom, jestli je to reálné, nebo jestli to a tak dále. Myslíte, že to je možné? Ale má-li se to stát, tak se to stane. A když ne, tak ne. A 18.13, to jsme to přetáhli. Tak. Závěr rozloučení. Prosím o Boží milost a podporu pro všechny, nejenom přítomné. No. Tak bych vám přál, abyste mohli někdy potkat někoho tak velkého, jako jsou ti to muži. Abyste si poopravili měřítka. Tak jdeme na to. No, tak. Každý ve svém místě má svůj úkol a ještě jednu malou zkušenost. Mluvil jsem s mužem, který se dostal do blízkosti kardinála Tomáška. Říkal, že když byl v jeho blízkosti, tak ta síla Boží by se dala krájet. Víte? Takže tak. Mějte se krásně. Naschledanou.